A vítejte hodně dlouhý do dalšího videa. Bude to nová gameplay série na Minecraft Pocket Edition. Zatím, že se rozjeď. Mám svůj vlastní skin. Můžu vám ukázat. Není nejlepší. Tohle si nevšimněte, survival dvorce pojmenuje. My LP seed dám my LP klidňovat jednu věfe, no se nevšimněte, bum, pár procent mám, aby na to na těch 15 minut tak vydrží, tak to budu se stříhat, ale to nevadí. Ano, to je zvláštní program. Building Tyrant Generating Word. Takže mám takhle. Tak pěkný, je to na nejvyšší verzi 13 minut. Ale tam jsou stromy, se zaběhnem. Rozhodl jsem se, že budu tady na tom světě se pokusit co nejméně hrát o screenu. Jsou tady páčky, tlačítka, redstone body a tak, ale ty se mi ještě bohužel nepřidali. To mě mrazí. A nebo nevím, jak se kraftí. Tak, rozbiju to. Možná třeba mod tep, ale to nevím. Nejspíš ne. To se dá vydržet v pohodě. Akorát dáme render, mám větší render distance. To generuje rychleji. Hledám se na max. Pak to zase snížím, protože cena ten svět nageneruje rychleji. A to se divně vygeneroval, ale je tady pořád, takže ty vody asi zůstanou. Takže taky pěkně, jestli by se dal pěkně bydlet. Tak já si vyřeším toplenky. To vidíte, páčka, tyčka. No, tady tam teče nějaká voda. Tady někde bych se ubydval. A ne, ještě mám. Já si kiksu a meč. Tohle si vezmu. Meč. Prohráme se směrem na slepicu. Budu hrát na hard. Takže hlad tady bude možná někdy zepnu na hlad. Teď budou možná lagy. Jsou to ovce. Já mám takový štěstí. Budu mít zrovna postavu, protože nebude tam nějak monstra. Byl velký lag. Taky kde to třeba? Tam. Udělal tady vraždím kámošky, tak radši utekla, jo? Tohle se nedělá, přesně. Tak mám postel. Zatím nikdo nebudu bydlet, zatím. Napište do komentářů, kde mám bed. Bed, znosil jsem. Jaký dřevo ještě natěž? Super. Už nevím, co bych vám říkal. Jinak bude střih někdy. Nákejte se střihu. Prosím. No čas. Já mám tam trapet často, ale na to věcí. Trapet. Jde kolem, co to už. Jo, a takhle trapet. Trapet. Týpet. Electric jo, ironing. Znáte najdeme, já bych chtěl dělat trapečovství, ale taky pěknější. Takže jsem to nechtěl dělat takový menší byl. Možná se přestěhu vybrně kýblem. No jo, Bravo, díky. Konečně
80. 8 plus nástroj, takže 8, 2, 3, 3, 1, 8 plus 8, 16, 2. Minus, ale vezmu nějaké víc. Jeho víc. Tak, já mám trošku já. Je menší berančku. Mám přesně na všechno. Chci aspoň na 2 petvy. Mám všechny nástroje, že 8, 16. Máme na nástroje. Já měla jsme na to víc, ale žádný. Tak teď nejspíš bude 3, ale hlad už mám. Jo. Nebude 3. Dám tam kameru. No a vlastně. Tak. Zatěžím aspoň jeden strom. No nepadáš. Jedno pohledu. Jeden strom guys. Natěžím. Ten dal vypálit na čárkou. To už potřebuji do začátku. Možná bude. Počkejte, já si nedám asi. Aha, ale dám normál. To taky můžu render distance zmenším, protože chci regenerovat, ať je to plynulejší. A tady rovnou zasadím. Teď nám to podívá. A tohle kašu. Tři, 4. Malinký. Dál jeden víc. Tak. Hlad máme. Já to tam. Ne, to je racionální. Tebe tam hodím, tebe se vezmu. Tebe se hodím. Taky ten čárko. Mám už jeden čárko. Sapling. Tady to práce. Taky swing. Jedno. Vždycky tak 3 do začátku. Neškašlu na to ještě normálně iron. Bych teď chtěl semínka. Pořádku. Možná bude i Let's Play s Agar, ale to ještě nevím, chci mít hlavně teď železo. Napište do komentu, jestli chcete Agar nebo geometry dnes. Super, nějaký kabel ještě vrátce. Skrynu něco natěžím, nakopám. Bude už noc, jestli. No, už je zapadá. Bych si chtěl dát možná na straně. To je nebo škodné. Tak já bych... To je takhle jeden, to nebudu se dělat, stejně budu jen takhle. Víte, tady budu pořád, tak budu jít kalkra. Malá chvíle. A porozlíme se po velký. Ten stavíme doma, nevím. Nošo. Protože to natáčení není nejkladnější, ale ten jenom, který doporučuje obchod play. Nebo jakoby. Konečně. Jedno. Sežval. Co třemeš? Co třemeš? Hodná.
Tady ještě byl někdo vevř. Běžím zpět. Dobře, zapadá slunce, slunce, slunce. Další dákač. Když to nějakou měl nechat na... Ale to je tak rozběhlo, že se něco alagovat. Ne, kašlo na ně. Detroit. Možná do pozadí ještě přidám songy. Já si dám hlad. Je to neotravuje, tak to bylo s tím. Západně. Jak se vyspím, tak to asi ukončím. Zestříhám a zrenderuji. Můžu spát, prosím. Díky bože. Vybudu 15 minut, ale... No, takže pro tenhle díl... Jo. Pro tenhle díl se s váma loučím a čus. No, co dělám? Ještě ukážu zadní část mýho obleku, předtím než... Jo, ještě budu pilovat, napište do kontaktu. Proč mám hlavu hnědou tady? Ty vole. Já věděl, že se něco neudělá. Víte, že zdar a v dalším videu.